Ahoj, dneska vás zdravím z Bratislavy, je to první slovenský vlog, nebo nevím, kolik jich ještě plánuju, ale to nevadí. Ale dorazila jsem po několika hodinách v autobuse, vlastně jsem studentem a už vidíte, že už mám, snad to vidíte, hotový vlasy, protože mě tady čeká další akce pro Fashion TV, teda dohromady dvě akce. Jedna, na to jsem jenom pozvaná, jenom bych se jí podívala, ale nakonec tady mám i jednu, kterou budu teda moderovat. A bylo to Fashion VIP pro zavedení nebo představení nového telefonu Huawei. O to uvidíte potom reportáž a já se pokusím něco i natáčet, ale dneska to je takový rychlejší než minulou akci, takže jsem ani nestihla přijet a tak. Takže to bude takhle rozkouskovaný. A teď stojím před hotelem Carlton, tady je akce pořádaná Fashion TV ve Flicot šampaňské, tak možná v oranžové barvě. Takže jsem doma našla nějaký oranžový starší trošku šaty, ale tam budu asi jenom právě necelou hodinku a potom se vydám do jiného hotelu nebo tamní hotel. To je filozofická fakulta a tam bude právě to představení, zase taková business akce s Asiaty, takže se mnou z Číňany přímo, protože Huawei je z Číny. Je tady krásně teda. A hlava se mi páčí. Tak pa. A tady se připravují modelky. Ty nádherné. A jdu zase do svého hotelu, teďko do Tatra hotelu. A snad trefím, protože nemám data. Tak jsem to načetla na Wi-Fi a uvidíme. A jdu se připravit. Všichni tady mají pohodu, to je jak bá skoro. Ať je takhle celý léto, prosím. A na zádu je jen tady přejít těch milion přechodů. A toto jo. To je Hodžovo náměstí. To je můj dnešní pokoj. Oranžová v barvě party. A vítej mě, děkuji moc. Tak už je pátek ráno, já se omlouvám, ale nakonec jsem kameru nemohla vzít sebou, protože za prvý jsem pořád lítala a za druhý jsem měla jenom malou kabelku a chodě, jak se mi tam nevešel. A doufám, že mě slyšíte teďko přes ten vítr. Abych vám shrnula včerejší večer, tak vám tady po tom mém povídání dám Snapchat, protože jsem natáčela právě na něj všechno a fotila, abyste to viděli, ten, kdo jste to nesledoval na Snapchatu. No, bylo to úplně úžasný, nakonec jsem prostě byla na dvou akcích. Na první jsem byla asi jenom hodinku, to bylo to Flicot a to bylo vlastně všechno Mandarin Orange Color, jako dress code myslím. Zašlo se tam hrozně moc takových těch slovenských lidí, který já ani neznám. Ale tak jsem si udělala fotku, chvilku jsem tam pobyla, povídala jsem si s pár lidma a pak jsem běžela na akci od Huawei, nebo Huawei, ta jedna, jak se to čte. Čte se to prej různě, jsme tam řešili s těma PR lidma a tak. Tam bylo představení nového telefonu, P8, který mi přijde hrozně dobrý. Já jsem si teda celou cestu vlastně z Prahy do Bratislavy četla o tom telefonu u Huawei celkově o jako společnosti, takže jsem byla úplný profit na to. Ne, to určitě ne. Věděla jsem teda, co mě čeká. No, takže to je fakt dobrý telefon, to se určitě podívejte na tom Snapchatu, nebo na tom Snapchatu tady na YouTube. Já se omlouvám, mám brýle. No, a tam jsem teda vlastně byla asi 2-3 hodinky, pak jsme dělali ještě rozhovor, který oni teda měli přesně to, co chtěli říct, ale nějak jsme to potom dělali úplně jinak, takže byli všichni příjemní opět, takže jsem ráda, protože všichni jsou asi první. No, a potom jsem se vrátila zpátky do toho Carltonu na Flicot, tu akci od Fashion TV a tam už to končilo v 10, protože já jsem přijela v 10:30, takže už se to tam jako balilo, ale že tam lidi byli. A pak mě ještě Gabika
řekla, a jdu s nima ven, takže jsem si ještě s nima potom povídala a ukazovali mi tady Bratislavu večer, toto nábřeží u Dunaje a tak, takže to bylo úplně úžasný. Myslím si, že mám Bratislavu ráda takhle, ještě jsem teda tady byla den, takže to nemůžu extra nějak hodnotit. Ale asi tomu pomáhá i to sluníčko, jak je hezky a tak, všichni byli přátelský. Doufám, že vás takhle zajímá ty akce s Fashion TV, protože vždycky jsem tam vlastně jenom já a kameraman a ostatní lidi z té branže. A ten telefon, třeba se někdo rozhodujete o novém telefonu, tak doporučuju Huawei, nebo já mám teda iPhone, ale docela mi teď chybí to light painting, no to uvidíte v reportáži. Ne, ono to má takový light painting, co to jmenuje, že můžete úplně jednoduše zachytit třeba oheň, jako máte tady, když takhle s tím malujete a tak, nebo máte takový ty ze Star Wars, ty meče svítící. A já nevím, jestli koukáte na Star Wars, já jsem vlastně jediná. Prostě si mácháte a on to zachytí a prostě nemusíte řešit pořádný nějaký tějí nastavení foťáku a můžete to jet i na automat a bylo to hrozně jednoduchý. Má to i takový právě, že je náramek, že můžete ovládat ten telefon, to focení přes náramek. Čínavý. Jo, takže já teď sedím na lavičce, je hrozný teplo, což je úžasný. Tady vedle, podle mě to je slovenský Buckinghamský palác. A teď půjdu pěšky na autobus, na Mlýnské Nivy. Takže vám můžem povedať i balen čau tě. Vidíme se možno v autobuse a nebo v Praze. A když ne, tak we love Fashion TV. Ahoj a koukám si na ten Snapchat. Pa! These components originally come for